Rozdílové smlouvy jsou komplexní nástroje a v důsledku použití finanční páky jsou spojeny s vysokým rizikem rychlého vzniku finanční ztráty. U 74 účtů retailových investorů došlo při obchodování s rozdílovými smlouvami u tohoto poskytovatele ke vzniku ztráty. Měli byste zvážit, zda rozumíte tomu, jak rozdílové smlouvy fungují a zda si můžete dovolit vysoké riziko ztráty svých finančních prostředků. Investování je rizikové. Investujte zodpovědně. Pro více informací o rizicích spojených s investováním navštivte naše webové stránky. Odkaz najdete v popisku videa. Hezké ráno, dámy a pánové, dnes je úterý 2. a 3. prosince od mikrofonu vás za společnost XTV Zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera na trzích relativně klídek, v Americe jsme rostli, já jsem 30 3 desetinky, Nasdaq dokonce procento, Dow Jones naopak klesal, nějaké 3 desetinky procenta. V Evropě jsme také ve většině případů rostli, tak přidávalo konce 1,6%. Ve Francii teda čistá nula, tam teda opravdu hrozí vládní kolaps, pokud jim Lepenová Neschválí ten státní rozpočet, takže tam se ještě uvidí, co se bude dít. Ale jinak mimo Francii nám ty indexy v Evropě taky v podstatě všechny rostly. Někde to bylo i docela slušné. Takže v tomhle tom směru relativně klídek na trzích, žádné velké změny se neodehrávají. Včera jsme tam měli pár nových makrodat, hlavně třeba ze Spojených států. Tam byly, byly zveřejněny výsledky ISM pro výrobní sektor, který byl trošku lepší, než se očekávalo. Takže to bylo možná vlastně docela fajn, jak v Evropě až tak moc dat nebylo. Takže nebyl asi nějaký ani důvod, jak výrazně, aby ty akce rostly nebo klesaly. Pokud jde o situaci na SNP, tak včera to vypadalo následovně. Měli jsme tam pár pohybů, meta plus 3%, Tesla 3,5% v plusu. Nejvíce nám teda včera rostla společnost Super Microcomputer o 28% nakonec, což teda souviselo, souviselo s tím, že oni, ten jejich nový auditor v nějakým způsobem, který se vybrali, tak prohlásil, že vlastně ty jejich účty jsou všechny v pořádku, nedošlo tam ze jejich strany prý k žádnému pochybení, takže s nimi podle nich asi Ernst Young ukončil tu spolupráci bezdůvodně. E, nevím teda. E, prý by měli ale brzy zveřejnit všechny dodatečné reporty, které jim zatím chyběly, takže by na tom Nasdaqu za zalistování nakonec zůstat mohli. Takže toto akci včera hodně pomohlo, 28% plusu. Jinak včera docela rostly Lam Research, a některé další semis, Apple Materials plus 4%, lambda Diesel plus 6%, Norwegian Cruise Line plus 5,5%, ST Loader 5,5% v plusu. Naopak nejvíce pod tlakem včera Texas Pacific Land Corp, ale ty, mám, byli ty šly ex-dividend, takže to není jako problém. PG&E Corp, což je, což je kalifornská elektrárenská společnost, ti oznámili čeští nadejzovat peníze, prodejem 1,2 milionů preferenčních akcí, takže ta akce se propadla o nějakých 5%. Targary jsou si z Williams a Excelon a ještě pár dalších věcí. Ty semi včera byly docela zajímavé. Jedna, která skončil ve své funkci šef Intelu, Pat Gelsinger. Trošku překvapivý krok bych řekl, Gelsinger byl ve funkci CEO od února 2021. Společnost tak dočasně, teďka zase povede CFO, Intel tak ztratil skoro čtyři roky a dál se hledá. Přitom ta jejich krize v podstatě trvá od roku 2018, kdy skončil Bob Krzenič kvůli nějaké aféře s kolegyní. Pak Intel tři roky vedl. CFO, Bob Swan. Uh, tam to začalo jít trošku do kopru, uh, pak teda s velkou pompou uh, Intel vlastně oznámil, že jako se vrací Gelsinger, který byl v Intelu ještě pod Andy Grovem, takže se od něj jako do něj vkládali velké naděje a teď ho teda vyhodili ani ne v polovině jeho transformačního plánu, který vlastně teda nestihl ani realizovat. Jo. Takže uh, Bulmer reportoval o tom, že měl nějaké neschody s Bordem, Ohledně té transformace, e, jako tohle nevypadá vůbec dobře, e, Intel působí strašně ztraceně, teda musím říct, a už, už jako dlouho, a teď de facto ztratil oficiálně, jo, skoro říkám, další čtyři roky, e, tohle přitom není Nike nebo Starbucks, jo, který, jako biznis, který se dá otočit relativně rychle, dobrým marketingem, fokusem na nějaké basic provozní věci, tohle je prostě jako strašná, strašně velká loď, kterou otočit prostě bude trvat roky a teďka vlastně oni promrhali tyhle ty roky, teďka budou hledat někoho nového. Myslím, že to nějaké spekulace, že to možná otevírá prostor k tomu, aby tam došlo k nějakému odprodeji aktiv v nějakému spojení s někým jiným. Možná tomu nahrává i ta Trumpová administrativa, která bude více otevřena těm akvizicím, uvidíme. Ale to by možná jako mohlo být řešení, ale teďka zase někoho nového hledat zase to bude trvat, zase nějaký plán, zase, zase to bude roky, než se to bude jak realizovat, prostě jako tohle není úplně dobrý, no. Akce včera nevěděla úplně moc, co se s tím počít, ta akce nejdříve rostla z nějakého důvodu, pak teda uh, ukončila včerejší sánci být mě bez změny, ztráceli půl procenta, tak uvidíme, co se tady bude odhrávat, odhrávat dál, takže uh, tohle byla jedna zajímavá zpráva z toho semis segmentu, druhá byla tadle protože jsme se dozvěděli včera, že americké ministerstvo obchodu uvalilo nové sankce na Čínu v oblasti čipů. Tentokrát se rozhodli jít po pamětech a omezit přístup Číny ke 27 typům high bandwidth pamětí, které vyrábějí primárně Microsoft, dneska Hynix a Samsung. To jsou ty paměti, právě, které jsou používány v těch, v těch datacentrech. A zároveň tady na Blacklist asi nějakých 140 společností, které jsou podle amerického ministerstva nepřímo ovládány při, e, Čínou. Takže samozřejmě jo, docela zajímavá věc ale ta, že přestože ten jako Ben přišel, tak vlastně akcie Micronu, Samsungu, SK Hynix na to nějak jako negativně nereagovaly. Takže úplně nevím proč, určitě tam je nějaký dobrý důvod. Možná tam tak moc nevyváží teďka, nebo, jo, ale každopádně ta reakce reakce v podstatě žádná, ty akce se tak nějak drží, takže to je taková zajímavost ještě. Ale k podivu i přes to všechno, tak včera právě třeba ten Lamy Apple material, které teda v tomto segmentu přímo nejsou, ale uh, ty dokázali včera docela pěkně růst, uh, nevím úplně, jaký byl ten důvod. Tak, uh, tohle teda je další věc, co mě zaujala potom, uh, co, co se týče Evropy, tady se podíváme na evropské trhy, tak včera zase těch větších men, Novo Nordisk plus 2,4%, SAP 2,7%, eh, RME plus 4,7%, nejvíce růstová akcie v Evropě, eh, Worldline eh, plus 14%, eh, tam byl nějaký report, že si je chce koupit Prime Equity. Eh, Lanxess plus 9%, Nexi plus 5%, eh, Galp Energia a nejvíce ztrátové ak akcie potom Delivery Hero minus 10%, Stellantis, no Stellantis minus 6%, včera samozřejmě to souviselo s tím odchodem Tavareze, včera byl nějaký zvláštní asi den, erupce na slunci, ale odcházeli jako velcí, nebo byly oznámeny odchody, Carvou od důležitých CEO, Carrefour minus 4% a tak dále, takže tohle byla ještě, tohle byla ještě Evropa. Jinak z nějakých další věcí, tak MicroStrategy nám pokračuje v nákupech Bitcoinu, včera jsme se dozvěděli, že, že koupili dalších 15 a půl tisíce bitcoinů téměř a už jich mají přes 400 tisíc. Minulý měsíc zveřejnili ten jejich tříletý plán, že prý chtějí nakoupit bitcoiny nebo na, na nákup bitcoinů narizovat přes 40 miliard dolarů prostřednictvím prodeje, konvertu a akcí. No a od té doby v podstatě za měsíc už získali přes 13 miliard, takže mají za měsíc vlastně třetinu toho objemu pryč jo, v tom rámci toho tříletého plánu. Akcie letos pokračují ve své cestě teda nahoru, ne v nějak všera, ale každopádně uh, ty teda jako munují těžce. Letos jsou nějakých 500% plusu, takže tohle jako, jako driver uh, zdá se i té poptávky po bitcoinu, který. Uh, se pořád tak nějak drží pod tou stovkou, no 96 tisíc momentálně e, za kus. Potom e, z Číny, protože je list e, prosinec, začal nový měsíc, tak nám začaly chodit e, nové výsledky prodejů automobilů. A e, ty vypadá docela dobře, BYD, Xpeng, Leapmotor Motor už vlastně překonat dokonce i své celoroční targety a to mají ještě ten nejsilnější měsíc prosinec vlastně v prodejích před sebou. BYD Máme tady, těm rostly prodeje po druhé vlastně v řadě nad 500 tisíc kusů měsíčně a celkem už jsou letos na 3,7 milionech. Takže ti budou koncem roku úplně v pohodě nad 4 miliony. Loni byli na 3 milionech. Společně s BYD pak měli rekordní měsíc i Xpeng. Myslím, že tam byl tam je jako solidní ramp a vlastně můžeme se podívat na všechny postupně. Nio, byla tam trošku úřený, už vlastně klesá měsíce po sobě, každopádně meziročně je tam docela pěkný 28% nárůst. Takhle vypadá Zíkr, tam, tam jim, ty, tržby taky hezky rostou. Nový rekord vlastně minulý měsíc, tam se vám zřejmě bavíme o podstatnějších číslech než BYD, to jsou nějaké 20, to jsou 10 000 násobky. Jo, takže Nio má nějakých 20, zíkr má nějakých, řekněme, nevím, 25, 26, Xpeng, který má nějaký už přes 30, taky jako moc, moc pěkný růst. LIAuto Auto nám uh, stagnuje taky dva měsíce v řadě, tam jsou na 50 tisících. A Leap Motor, což je vlastně automobilka, která je právě um, má spolupráci s Stellantisem docela zajímavou, tak uh, ti jsou plus 40 tisíc, taky rekordní, rekordní měsíc. Takže ty tržby, respektive ty prodeje uh, automobilů, těch, těch, těch elektrických a hybridů, tak v Číně docela jako solidně rostou. Všechno je to samozřejmě na úkor těch benzínáků, které vyrábějí ty státní automobilky v JV s těmi evropskými, respektive americkými automobilkami. Takže ty jsou vlastně pořád ti, od kterých tyhle ty společnosti dále berou market share. Takže tohle byla taky docela zajímavá věc. Myslím, že Tesla je teďka bude reportovat taky výsledky za za ten minulý měsíc. A potom ještě jedna věc, co mě zaujala včera, tak včera docela pěkně vyrostly trade deska roku, trade z nějakých 5% roku 11. A to bylo v reakci na report Guggenheimu, který naznačil, že by se obě dvě společnosti mohly spojit. Což je teda docela zimová myšlenka, která už mě teda jako taky napadla, přiznám se. Největší TV systém, operátor v Americe s největší platformou pro zadávání reklamy v Connected TV by byla docela zimová propozice a byly by tam určitě velké synergie, navíc by ta akvizice možná dostala i teď jako docela jako v půdě zelenou pod novou FTC, protože by vlastně konkurovali společně mnohem lépe Amazonu, Google, Apple, kteří mají své vlastní tvOS a i jako, ne třeba tak Apple, ale Google, Amazon určitě jako prodej reklamy, takže tam je asi největší otazník, volem mého názoru, v tom, jestli by ty CEO spolu byli schopni nějakým způsobem fungovat. Těžko, je to spekulace, nejde to, nej to potvrzené, ale prostě včera ta spekulace docela hezky pomohla těm akcím, takže uvidíme, jestli tam něco bude dít nebo se nebude dít, těžko říct. Tak, jinak já toho za ten včerejšek víc nemám. Dneska, když se podíváme na makro, tak máme tam JOTS Report ze Spojených států. 16 hodin, ale makro nebude úplně jako super zajímavé během té dnešní sánce. s Earnings tam je dneska Salesforce, to může být zajímavé, Okta, Marvel, uh, ty už mi si malo reportovali, no nevím teďka. Uh, každopádně Salesforce, určitě, určitě zajímavá věc. A to je asi tak všechno, asi, asi dneska bude pravděpodobně taky relativně klidnější sánce, protože těch jako fundamentů, které by s tím nějak měli, měli více pohnout, tam prostě zase až tak moc není. když se podíváme na FX, tak ta situace na Forexu, se mi načte, je docela klidná. Včera euro-dolar nám trošku klesal, ale nic úplně je velkého, 1, 0, v podstatě a řekněme, že dolar lehce ztrácel taky na těch dalších měnových párech, ale to, storo, to skoro, teda pardon, dolar spevňoval na, na, dalších měnových párech, ale to skoro nestojí moc úplně za řeč, takže um, tady žádné velké změny nejsou. Kačka nějaký 24 korun, tady se taky docela držíme a na, na, dolar, na euru euro nějaký 25 korun a 20 haléřů. Tak, ještě se podíváme na futures. Dnes ráno situace na těch trzích vypadá docela normálně, tady žádné velké změny nejsou, takže SMP a půl nějakých pět setin plusu, v podstatě bez změny. Evropa taky, ta Asie dnes ráno v taky žádné změny. Nikkej nám dostal 2%, Čína vlastně stabilní, tam jsem se to moc nejíbe. Takže i dnes bych čekal relativně klidnější sánci. Ono už jako toho zase až to moc nebude do konce toho letošního roku, Uh, Nix máme za sebou, uh, makro teďka teda v pátek ty RFPčka a potom je tam možná nějaká inflace, ještě nějaký FED a to je víceméně všechno za ten prosinec, takže uh, bych tak nějak čekal, že takhle to můžeme asi skončit na tom, uh, na těch tezích koncem roku, ale uvidíme samozřejmě. Pamatuju si svátky, kdy byla na tezích jako extrémní volatilita. Byl to, už to, to bylo přesně za rok, ale za těch posledních 20 let, to možná jeden rok, a to bylo docela divoké, tak občas je něco podaří, ale spíš ne. Tak, uh, takže to je všechno na mě a pojďme se podívat na vaše dotazy uh, pod včerejším videem. Tak, já si to tady zase seřadím. Tak, ahoj, jednou díval se na toho britského stavaře, který tady někdo představoval. A co říkáš na Diar Horton? nevažoval se nad ním? Uh, je reálné uh, to porovnávat s tím Britem, díky Marek? Um, částečně, asi ano, částečně, asi ne. Já, já Ta Vistry, to byla myslím ten stavař, mě tam trošku vadilo to, že tam ty problémy nebyly jenom o tom, o tom uh, uh, trhu, ale o tom, že oni jako hodně prostě blbě uh, nacenili ty projekty, aby tam nějaké prostě věci, které jim unikly a díky tomu to museli. Uh, Jo, ty náklady prostě byly vyšší, než očekávali, což jako nevím, já to úplně nevidím, ani jsem to nějak hlubě nestudoval, ale já, já prostě k tomu, abych koupil nějakou firmu, potřebuji víc, než jenom aby byla levná a aby tam byl nějaký cyklický jako negativní trend. Já potřebuji, tam mě ta firma něčím fakt jako zaujala. Jo? A zas tak jako hluboko jsem se do nich nedíval, ale mě většinou žádná firma nezaujme. Jo? Takže, takže já si prostě to mám takhle, já potřebuji nějakou jako pěknou story nebo něco, co prostě mě fakt jako zaujme a co se mi tam, na tom líbí. To může být spousta věcí, jo. to může být vedení, to může být prostě plán kompenzací, to může být prostě já bym, nějaký originální produkt, jo. Um, ale většinou jsou to všechno jako obyčejné firmy a na tom není nic špatného, a i ty obyčejné firmy můžou generovat fantastický výnos, když se vám to podaří. Jenom prostě já zase jako nejsem typ člověka, který by se jako potřeboval nutně hrabat každý den v nějaké firmě a studovat to prostě teďka mám trošku jiné jako věci, co dělám, takže se mi nějak úplně hlouběji, nestudoval. Tak, jestli se dá se s DR Hortnem, říkám částečně ano, um, obecně tyhle, ty, tyhle ty všechny stavaři jsou v takové jako takém blbém trhu vlastně, ale ve finále, pokud by se ten trh trošku zlepšil, co se úplně v podě může stát s tím, s tím snižením sazeb, tak by mi to mohlo docela hezky pomoct. Tak, Jada se po dlouhé době rozhodl, že opět našel půlku Bitcoin komunity na Twitteru a se mu to povedlo. Už by to chtělo pokec s Kicomem, Pepou, tě, Teďkem Slašem. Já jsem nechtěl někoho naštvat, prosím vás, já, já velice respektuju jako spoustu lidí z té komunity. Navíc, ono to možná jako nevypadá, jo, ale já jsem velký fan da Bitcoinu. Jo. Um, jenom mě trošku jako irituje pár věcí, hlavně ta hodling culture. Protože jsem sám dlouho držel Bitcoin, tak si myslím, že ta situace je jako dramatický jiná než prostě před lety. Tak, ahoj nedávno se otevřelo téma luxury segmentu a strala se tady řada odlišných pohledů. Pojďme to zkusit vybrat, nebo probrat o level níže a zabrousit do premiové mody. Mohl by se prosím tentokrát podívat na akci Hugo Boss, společnost čelí problémům kvůli snižování prodejů v Číně už od roku 2024. Vydostlám tam už zajímavý margin of safety, generální ředitel Daniel Grader. Sám připustil problémy, které představuje globální makroekonomická nejistota. Zajímal by mě tvůj pohled na aktuální cenu. Děkuju. Hugo Boss říkáte, ale já mám pocit, že jsme tady snad ještě ani neměli nikdy, to je fakt zvláštní. Ale nepamatuju si, že by, ale ne Hugo ale Hugo Boss. Nepamatuju si, že by jenom představoval. Tak schválně, jo. Co je jejich hlavní produkt? Uh, Tržby jim v podstatě <coughs> moc nerostou. Díky covidu jim to teda vyskočilo, ale tam se nějaký velký to vlastně neočekává. Zisk nějaký 200 milionů, ty marže nejsou zase nějak úplně velké, ale dobře. Prodává se to zase za desetinásobek market capu, i je tady trošku vyšší. Um, se podívám na ty segmenty schválně, jestli tam něco najdem. Jsou nějaké voňavky, nebo jestli dělají nějaké oblečení, dělají taky. Ale tady bohužel asi nemám úplně rozdělený Tady jenom Brick and Mortar Retail a Digital, pak nějaké licence ještě tady mají, ale bohužel nemám tady jako třeba rozdělení těch tržeb podle těch produktů, které, které mají. No tak nevím, proč je to tak vlastně levné, určitě to je levnější než ostatní ty známé luxury brandy, takže možná tam bude taky nějaký ještě třeba jiný problém. Nevypadá to špatně, ten multiple je nízký, ale říkám, musel, chtěl by to se trošku více pojat těch. Nevím, jestli to je souvisí s tím, s, tou s makroekonomickou situací, jo, protože ten multiple tady vlastně je docela, docela, fajn na to, že to je luxury segment, ale většinou to bude ukázka toho, že tam je něco ještě trošku možná víc. Možná to taky jsou, třeba ta značka, jo, třeba si nedaří úplně, jo, tam nějaký velký růst není. A nevím, je to určitě jedna z těch levnější věcí. No. Jo, ten trh se počítá, počítá ze stagnací toho biznesu do uh, letos, příští rok, má potom různě nějaké 4%, potom 4%, uh, ten netinkem nějaký 300 milionů v roce 26, to by bylo ani něco, nějaký 11 násobek to je výčka. Um, nemám nějak úplně moc názor na, na ten, brand, jo, takže těžko to hodnotit. Říkám, pro mě je těžké do těch věcí investovat, protože já vlastně nikdy úplně nevím. A um, jestli ten brand má nějaký problém, nemá nějaký problém, může být nějaký problém, nebo se jim to podaří nějak prostě zlepšit, to je, to je, pro mě úplně random věc, a na kterou já nechci sázet. Prostě, no. Tak. Uh, <kým> Dobrý den, chtěl jsem se zeptat na váš názor, jaký akciový sektor vám se ještě celkem zajímavý, hledat relativně levné akcie. Tohle jsme shodou okolností řešili, řešili na té naší konferenci, tak si to ještě tak zkuste pustit investiční. Pak měl Dana Gladiše a Honzu Hajka. Mě docela zaujali, nebo já jsem do toho jiný moc neinvestoval, ale je zajímavé, že, že opravdu ta farmaceutická, ten farma segment je vlastně nejhorším sektorem letošního roku v Americe. A jsou tam samozřejmě ty velké farmaceutické firmy, které jsou relativně levné, ale já bych se do toho asi nepustil protože tomu zase tak moc nerozumím, a strašně mi zaujal ten komentář vlastně Honzy Ajka, který řekl, že ty velké farmaceutické firmy, že ta velikost už vlastně není výhoda, jako jo, že je to spíš možná nevýhoda pro ně. Jo. Takže jo, tohle je relativně levý sektor, ale pravděpodobně levný z dobrého důvodu, protože tam samozřejmě ty firmy taky čelí tomu, že jim odchází ty jejich velké léky. Já nevím, podle mě ty, ty low-hanging low hanging fruits jsou už dávno všechny pryč, a teď, když kupujete něco levného, tak je to vždycky s nějakým jako issue. Jo? Takže a to může být jako malé, malá věc, která se to se podaří vyřešit, nebo to může být něco, co prostě ten biznis jako bude držet dlouho, ještě do, jako dole dlouhou dobu. Jo? Takže já si myslím, že z těch větších jmen to, to je, hodně pryč. Pak máme nějaký třeba menší jména v nějaké firmě, nějaké small cupy, Ale taky, jo, já mám pár small capů, ale to je taky všechno drahé relativně. Jo. Takže a já vám nedám žádnou jako snadnou odpověď, tenhle ten sektor, no jo, třeba ty stavaři jsou relativně dobří, ale zase tam je problém s těmi sazbama, ty sazby můžou být další dobu jako na vyšších úrovních, klidně se může stát a jo, taky to prostě jako vás nějak moc neodmění, takže je to docela rozebrané, bych řekl. Tak, ahoj, já jsem zaměstnanec, ex-zaměstnanec firmy Haleon, a překládám do češtiny přes překladáč. Sorry za případné překlepy. Zkusím představit ve zkratce firmu Haleon z mého pohledu. Tebe bych chtěl požádat na, o nahlednutí do čísel Bloombergu. Haleon je FMCG společnost, která vznikla odčleněním z GSK, anglické farmaceutické společnosti. Firma má dvě hlavní, dva hlavní segmenty. OTC léky. u nás například Voltaren, Otrivin, Panadol, Fenistil. A Mass Market, Korega Parodontax, senzodin. Segment zubní hygieny je velmi náročný a konkurenční. Firmy platí velké peníze za shelf na prodejnách, a právě Haleon má nebo měl dlouhodobě vyšší share of shelf než market share. S novou firmou však přišel impuls k efektivitě, a tak Haleon začal okresávat náklady a propouštět. Celý tento segment lze řídit na key account úrovni a už není třeba tolik obchodňáků, kteří chodili na jednotlivé prodejny. A taky bych přešel k OTC segmentu, kde tato změna ještě úplně neproběhla, ale myslím, že jsme k ní blízko a mohlo by to zlepšit maržovost firmy a ořezat část zaměstnanců. Velkou část farmacy channel lze řídit na úrovni key account a lékárny přecházejí pod řetězce ve stále větším počtu. Tady vidím oportunitu pro Haleon, který má brandy ve většině zemí. Jedna nebo dvě, nebo že asi je ve většině zemí jednička nebo dvojka v market share ve své kategorii. Například v CZ Voltaren v kategorii Topical Pain a lékařské činy tyto značky chtějí mít ve svých letácích a tak Halon potřebují. Halon taky hodně investuje do vystavení produktů v lékárnách a aktivit podporujících sellout z lékárny. Za hlavní rizika považují v zemích s nižší kupní sílu privátky, lékáren a konkurenci v podobě generik. Brandy však mají ve většině zemí dominantní postavení a často jsou jejich cílovkou. Lidé středního až vysokého věku, kaltrat, Kaltrát a Voltaren, kterých bude přibývat jako potenciální kupce. Myslím si, že šířka portfolia Haleon bude pozitivní faktor při vyjednávání s lékárenskými chainami a e-shopy a Haleon si tak bude moci zajistit dominantní postavení. Děkuji za tvůj čas a práci. Super, Romana díky moc za uh, pěkný koment. Uh, ty produkty samozřejmě všichni známe. Uh, je to vlastně, ta u vás s generikama, je to vlastně zajímavé, že tady tyhle ty uh, takové ty léky, prostě, které všichni známe, nějaká bolest v krku prostě a tak dále, tak uh, jsou to všechno vlastně léky z těch reklam, které na nás jakože si myslíme, že nepůsobí, ale samozřejmě působí na nás strašně moc. A potom, ale když přijete do lékárny, tak vlastně jako nikdo vám nenabízí žádné generika. Jako jo, jakože to jsou prostě nějaké opět basic látky, ale všichni ti lékárníci vám dávají právě tady ty, ty léky, které všichni známe, takže že předpokládám, že teď nějak domluvené právě s těma společnostmi samozřejmě. Um, takže vlastně ta generika jakoby je zase až tak moc, podle mého názoru, neohrožují, jo, protože ten brand je strašně silný, je vypracovaný, je v těch našich hlavách a vlastně je strašně snadné to přijmout od o, o, o té lékární nebo lékárníka. Takže vlastně tohle je jako asi docela fajn, tady bych se tě generik moc neobával. Uh, tady, ty, tady ty další, tady to, pasty a tak dále, senzory, to je taky takový zajímavý produkt vlastně. Uh, protože jakmile používáte nějakou pastu, tak už ji prostě používáte, aspoň já to tak mám, jo? tak už ji prostě používáte jako pořád, jo? A, a, vlastně ani nevím proč. Takže ono v těch hlavách našich to taky je docela jako dobře zakořeněné. A zrovna jako tyhle ty značky podle mě jsou trošku jako, hodně jako high-end, pardon, tak senzory, jo. Myslím, že pardon, tak jste. už ten, ten název je geniální, prostě, jo? je to pro lidi, co mají parodontózu a je to prostě ten název parodontek, což je úplně super. A uh, taky, myslím, citlivé dásně, že jo. Skvělé, skvělý naming, jako úplně. Um, takže tohle jsou vlastně jako docela dobré produkty, bych řekl. Jo? Úplně jako laicky. Nevím, jak to máte s tím, s tím shelf spacem, ale pokud jste nějaký velký hráč a, a prostě máte domluvené ty lékárny, tak samozřejmě to je velká výhoda. A vy teda píšete, že se tady dělají nějaké změny, které by mohly mít do, dobrý dopad na maržovost, což je vždycky fajn. Uh, tak schválně. Haleon. Filmu neznám. Uh, produkty znám, ale filmu neznám, takže jsem nevěděl, že to je pod váma, takhle. Uh, tak schválně. 34 miliard, market cap, 3 nějaký 11 miliard. Je to všechno v Librách. <kly> No, uh, ta cena tady je trošku vyšší. No. To je jakože asi vlastně všechno v pořádku. Je tam nějaký dluh, takže 42 miliard je i výčko. A uh, ten multiple je tady nějaký 28, forward 21 s tím, s tím uh, dluhem to bude ještě, ještě něco větší. Takže to je relativně dražší biznis, ale ono to reflektuje kvalitu toho produktu a kvalitu té firmy pravděpodobně. Jo. Takže tyhle ty prostě věci v tomhle trhu levnější nebudou. Takže zase, jo, tady ta, vyšší, tady, ta vyšší, cena pravděpodobně nám ukazuje, nebo ten vyšší multiple nám pravděpodobně ukazuje, že ty biznesy je všechno v pořádku, že jsou to kvalitní produkty a že je to vlastně asi dobrá společnost. Jo. jestli tady budete mít nějaký ještě nárůst ziskovosti, fajn, to ten multiple může trošku snížit, tak tady v podstatě počítá s nějakým lehkým růstem, ale nic zase úplně jako závratného. A um, vidím, že tady dochází k splácení dluhu. Předpokládám, že až dojde k nějakému splacení na nějakou normální úroveň, tak bude navyšována dividenda nebo nějaký buybacky. A tady je všechno v pořádku, ale bohužel ta tady je trošku vyšší. No. Takže... Ale říkám, z dobrého důvodu, ty, ty, ten brand je vlastně strašně silný. Si myslím já, teda. já, já. to tak mám. Já nevím, jak to máte vy zubní pastou, ale já si nemyslím, že si lidi kupují každý si měsíc nějakou jinou zubní pastu. Jo? Já si myslím, že prostě tohle jedete prostě fakt dlouhodobě a vlastně nevíte proč. <laughs> Nebo, já nevím, u nás to tady kupuje manželka, takže já, já nevím, ale moje manželka to kupuje pořád ty stejné věci. A já bych, kdyby koupila něco jiného, tak já bych si říkal, jako, co to tady pro Boha jako leší na tom vadle. <laughs> takže proč, proč, se to tady objevilo? Jako? <laughs> takže já, a já. no tak prostě, to je, je to, to super myslím tady tohle. A je taky ten produkt, který vlastně jakoby nestojí zase tak moc peněz, používáte ho hrozně dlouho, jako ve smyslu, že no, když to vymačkáte tu tubu, že tak to trvá. Takže ten náklad na to jedno čištění zubů je vlastně velmi nízký, takže není důvod vlastně cokoliv měnit. Jo. A zase nevím teda, jestli, jak moc tohle je váš, s vámi do segmentu, eh, tak OK, Oral Health je tady. Eh, proč to nám ty procenta? Já jsem chtěl procenta. Tak dáme chart schválně. Teda tohle ten Bloomberg podělil, já tady nemám ty procenta teďka. No tak to je fail. No dobře, no ale Oral Health je největší segment. Uh, 3 miliardy, Painter Leaf 2,6, Digestive Health. To je docela pěkně jako ještě navíc uh, Také vitamíny ještě, pět segmentů, relativně velkých, to je super. Takže tady asi všechno fajn. No a tohle je vrchol, teda, je to nám ty procenta jako. Asi počnu. A, ah, tady jsou. Dobrý. Tady je to schované. Takže Oral Health nějaký 27% za celkových tržeb. <kým> Díky za zajímavý, zajímavý dotaz. Jdeme dál. Tak. Uh... Ahoj, měl bych takovou hypotetickou otázku na tvůj pohled, než bych tam chystal se poslat peníze. Ovšem, kdo si myslí, že vypadne jako první zbak sedmičky? Za mě to je asi Apple. Ovšem, nic není jisté. Kde je všechno vůbec zmak sedmice? Je tam i Tesla? Já si to netroufám odhadovat. Já, kdybych řekl, co tam je Apple, Google, Meta, Microsoft, Apple, Google, Meta, Microsoft, ještě mi chybí tři. Amazon? Už je tam asi Nvidia? Tesla možná? Já nevím, já z Apple si myslím, že má velký MOUT. Jako, dokud budou mobilní telefony, Apple bude pořád. Takže to je otázka, jestli, jestli budeme používat všichni 3D brýle, tak možná. E, já si nejsem jistý, to Nvidia. Mě Dostali se tam strašně rychle, všichni je chtějí, všichni je chtějí nahradit. Myslím si, že... No, mám vlastně pochybnosti taky o Google. I když... Já myslím, si to jsou všechno skvělé společnosti, prostě to je těžký. nevím, nevím, nedokážu. Od, ale myslím, že to o Apple nebude. Myslím že Apple je jeden z těch, který má naopak jako velký potenciál se tam držet dlouho, dokud teda opravdu to zakt nějak nedisrupne a nebude mít všichni nosit brýle. Tak, nedávno, oh, nedá, ahoj, se tady někdo ptal na investici do Grabu. Aktuálně se na tři měsíce nacházíme v Větnamu jako cestovatel a Grab jsem tady chvíli používal. Určitě to se, se nejedná o aplikaci na všechno, jak to mají v Číně. Je to prostě klasický Uber nebo Bolt, který doporučuje nebo navíc sídlo a nákupy, která má ale tu nevýhodu, že jejich vozidla nejsou většinou nějak označená. V prezentacích a videích mají samozřejmě auta polepená, ale takové jsem tady viděl asi tři. Řidiči vám tak skoro tak často tvrdí, že jsou oni, na koho čekáte, a, ale po chvíli jízdy zjistíte, že lhali a pravý řidič vám volá a nadává vám. Tady v Singapuru je 90% aut úplně stejných, a zmatený Evropan nemá často šanci poznat. Navíc pro, pro, nás vypadá každý Aziat podobně, to nemyslím nějak špatně, ale z té minifotičky u Grabu to opravdu nejde poznat. A největší nevýhoda je, že Grab je neustále přetížen. Na letišti prakticky nelze sehnat říče, čekal jsem 47 minut změřeno, nakonec jsem tak Grab přestal používat. No, taková mám zkušenost z Turecka, jako já jsem tam naivně jsem si myslel v Istanbulu, že tam budu používat Ubr ale tam ten Uber prostě absolutně nefunguje. Jakože prostě t, něco v mě bukli, pak nepřijeli, nebo prostě to trvalo strašně dlouho. Um, jakože mě se nepodařilo z Istanbulu z 50% případů zavolat si Tak jsem to musel nějak řešit, prostě jsem ty se tam volal někde, prostě tam je dostál, jo. Takže v nějakých zemích ty apky normálně nefungují. <laughs> jakože, apka funguje, ale prostě uh, ty lidi nefungují. <laughs> no, já nevím, jak to, jak to říct. Jo. Takže uh, dobrý, díky za díky za update. Tak pojďme ještě na uh, mi ty dotazy. Já to dneska všechno nedám, ale něco dám. Tak, do rád bych vám vše dnes představil společnost ALOT. Je to izraelská společnost zabývající se technologiemi v oblasti síťového zabezpečení a zprávy datového provozu. Jejich produkty a služby se zaměřují na kybernetickou bezpečnost, poskytování řešení pro bezpečnost. Zabezpečení sítí a zařízení, například ochrana před DDoS, útoky malwarem a phishingem. Za druhé, zprávu datového provozu pomáhají poskytovatelům internetu a mobilních služeb optimalizovat a monitorovat datový provoz. Jako konkurence je zebrá Cisco, Palonet, uh, uh, Fortna, Fortnit, Fortinet, Fort, Fortnite, uh, Sandwin, přímá konkurence uh, je nejvíce se -Sandvi Sandvine asi ale zatímco Senvine je silný v oblasti zprávy datového provozu analytiky, a analytiky, se zaměřuje na přechod k modelu pravidelných příjmů s vyššími maržemi prostřednictvím sec, sec, US. SEC US, to byl asi nějaký security as a service, bych řekl. Uh, jako uh, další konkurenční výhodu vidím nedávné spolupráci uh, s Verizonem a Vodafonem, v neposlední řadě ale cílí speciálně na telekomunikační sítě a proti konkurenci, která je více rozkročená mezi různé segmenty. Tento kvartál byl pro ně poprvé ziskový, což společnost vehnalo silný vítr do plachet a target prices se jim zvedl z 6 na 13, na 13 dolarů. A zároveň s přibývajícími klienty společnost se prodávala okolo 20 dolarů na akci, propadla se na 2 dolary a nyní je na 4,4 dolarech a mám tam si 10% zisk, vidím to jako kvalitní turnaround story, e, můžeme se podívat na čísla. E, jo, super, můžeme se určitě podívat, e, já je teda neznám, těžko pro mě hodnotit ten typ biznisu, e, cybersec, e, já vůbec to nedokážu nějak jako porovnat ty společnosti, takže se můžeme možná ty čísla. E, asi tam o nějaký round bude muset jít, protože ten biznis vlastně stagnuje už v dlouhé roky. Takže by se jim tady propadali docela dost po covidu. Firma je strašně dlouho ve ztrátě. Jakože tady se nedělo nic a teď najednou očekáváte, že začnou růst. Ty jste teda psal, že byli v zisku chvilku, ale jako nevím. Já tady úplně nějaký velký velkou točku nevidím. Co se, týče, co se týče výhledu, tak trh tady v podstatě se žádným růstem nepočítá. To tady nějaké drobné by mělo mít, ale mě, měli mít, ale a, mm, nevím. Jo? Nevypadá to nějak atraktivně, jak na první pohled nejsem schopný posoudit, jak, jak moc dokážou toto to, tohle otočit, takže to jsou nějaký výhledy jenom pro vás. <těk> tak jdeme dál. A, ahoj, a všichni. minule mi vynadal, že píšu slovensky, tak jsem, se trošku, tak jsem to dnes přiložil. Prosím tě, nemohl by se zeptat Bloombergu AI, do čeho vám pros 25 investovat, aby měl 300% zhodnocení. Já <těk> teď vážně děkuji za poslední řadu za poslední řadu Podíval jsem se já teď vážně děkuji za poslední řadu. Podíval jsem se do ní pořádně na společnost OP Mobility a dávám ti zapravdu, že je třeba se pořádně podívat na společnost, pokud do ní chce člověk investovat. A, OK, tak a potom na to asi napíšete Dobrý, díky. A Jirka píše. Jirka, a dobré ráno, komunito. Z výsledků amerických voleb nám, mám neklidné spaní a přemýšlím, kam schovat peníze před jeho cly a pravděpodobně i vyšší invaci. Pokud bych dnes rád představil. Proto bych rád představil naprosto jednu nudnou společnost v rámci představení, nejsou rozebírána finanční čísla, ale snad vyjeví pan Bloomberg. PS, zimní gumy od Nokianu jsou parádní, jakmile potkáš sníh. <laughs> OK, Jirko, jdeme na to. Takže společnost Nutrien. Kanadská společnost zabývající se výrobou a distribucí hnojiv. Největší producent potaše na světě. Potaše je nerost používaný pro hnojení výrobu hnojiv. Dva hlavní segmenty je retail, prodej hnojiv, osiv, agronomické poradenství, 20%, 25 Ebida, a nutrient, těžba a výroba hnojiv, 75 ebidy. Dále v tomto segmentu očekávaný růst spotřeby hnojiv 4,5 KGR do roku 2035, významné snižování počtu akcí minus 21, minus 21 od roku 2019, do roku 2026 mít 40 50 dolů na potaž automatizovaných v roce 2023 to bylo 20 Levný zemný plyn je velké plus pro jejich fungování. Levnější plyn než v USA je už jenom v Kanadě a Trinidadu. Chemičky na výrobu amoniaku uh, 30% lokalizováno a v USA 34% v Kanadě, 30% Trinidad a fosfátu 100% v USA. Tyto závody momentálně vyrábí na 80% kapacity, zároveň tvoří cirka 30% EBITDA chtějí odprodat aktiva v Jižní Americe, krom dobře fungující Brazílie, zmrazili přestavbu chemičky v LA na CO neutrální kvůli e, nerentabilitě projektu. Pouze 5% spotřeby potaše USA je těženo ve státech, zabý, zabývající 95% spotřeby je dováženo z Kanady. Právě Nutrien a Mozaik tvoří duopol na americkém trhu. Joy s Mosaikem na export, potaše z Kanady je mimo Severní Ameriku. Canpotex, tato značka je největší světový exportér potaše, prodávají 13 milionů tun, cenové celkové spotřeby 70 milionů tun. Do USA a Kanady prodává Nutrien a mozaik mimo toto JV. Tady máme nějakou, nějaký graf, distribution of potash nameplate capacity worldwide. A tady je právě Nutrien, který je největší, 20% kapacity. Nějaký 14, takže jo, píšete duopol prostě v rámci Spojených států. E, pak jsou tady ještě další firmy, jako je třeba Belaruskali a Urakali, co jsou sankcionované, sankcionovaný producenti Ruska a Běloruska, proto nejspíše vyvážejí do Číny a Indie. E, podobně jako s ropou, tyto vývozy snižují cenu. Bělorusko minulý měsíc oznámilo snížení produkce, aby vy, vyhnali cenu výše. Uh, jsou tam nějaké insider nákupy, CLO, CFO. Uh, pro kontext CEO měl v roce 2025, 2022 plat 1,7 milionů dolarů a tady ty nákupy jsou půl milionu, 1,1 milionů. To je slušný. Uh, tady máme ceny hnojiv, ty teda od roku 2023 klesají a stále se čeká, kde bude jejich dno. Uh, Tady market share nějaký, Fertilizer Giants, Kanada, Rusko, Bělorusko. A tady nějaká ta, nějaký koláčový graf ještě je příště o firmě CF Industries, která je jedničkou v jiné části trhu Noivy, ale ještě to musím nějak více poskládat. Super, Jirko, díky moc. A já mám moc rád ty vaše analýzy, protože to je jako on point, stručně. A to je super. Tak, Nutrien. Je to asi fajn, že jsou v duopolu, mají rozdělenou Ameriku, Kanadu, tam se nikdo z Ruska a Běloruska spát nebude, takže tohle je jako safe, nikdo to disraptovat nebude. Takže tenhle ten typ biznisu prostě pojede. Jo. Tam, když to bude dobře manažované, tak to může fungovat ještě velmi dlouhou dobu ty hnojiva prostě jako jsou třeba, že? A zatím nikdo asi nic lepšího nevymyslel. Takže tam potaží taky uh, se k tomu jako samozřejmě bude využívat asi ještě dlouhou dobu. No, uh, samozřejmě odpovídá tomu taky trošku ta valuace. Marketka 23 miliard, firma v pohodě v zisku. I když jim to taky trošku létá, se dívám, ten covid byl super silný. Tady to hodně ale závisí samozřejmě od toho, jak se vyvíjí ta cena těch hnojiv. Takže pokud by z nějakého důvodu píšete o tom, že schválně, mám tady nějaký graf to potaše. Hmm, jaký price nebo něco? Tady mám nějaký brazilský potaš, granular spot price, jo. Tak nevím, co to z toho vypadne. Že tam dáme No to bude asi ono, protože i v, u toho Nutri1 bylo vidět, že v tom roce 22 uh, ty tržby dramaticky tady rostly, teďka se to vrátilo vlastně tam, kde to bylo před uh, covidem a já vůbec nedokážu odhadnout, jestli to má nějaký upside nebo nemá, já vůbec nevím, co na to působí, proč to tak moc vyrostlo během covidu, jestli to souvislo nějak s těmi, uh, nevím, Možná nás to přepravu, nevím vůbec, proč to takhle vyroslo. Každopádně je to trošku spekulace na cenu toho potaše, což já nevím, jestli bych chtěl asi úplně dělat, ale je dobrá věc to, že je to vlastně nízko, že už to asi levnější nebude. Takže je tam případně nějaká obce na to, že ta akcie vlastně může jako generovat pěkný cashflow, pokud by ta cena vyrosla. Pokud ne, tak zůstáváte s tímhle tím biznesem, který je naceněný vlastně asi, asi docela dobře. Není to žádná jako pecka, ten multipl se zdá být samozřejmě nízký, na první pohled ale je tam vysoký dluh a ten dluh si můžou dovolit takhle vysoký mít. To je v podstatě Ne necelý skoro toho free cash flow, které mají, mají, letos. Ale říkám, protože je to takhle silný biznis, stabilní biznis, tak tyhle prostě můžou mít vyšší jako dluh na sobě, budou to splácet, pokud to splatí, pokud nebudou dělat nějaká akvizice a tak dále, může být pěkná dividenda, pěkný buyback a proč ne. Ale jako biznis super, cenově je to takové jako mech, jo. Uh, no, takže asi tak mě. Tady asi není moc jako... Co s těma penězma, když se podíváme ještě. Nějaká dividenda je miliarda. A uh, buybacky tam dokonce nějaké mají. Ale to nic moc, ale předtím docela hezky buybackovali. Jsou tam v tom roce 22, který byl pro ně asi nejúspěšnější, což jako nevím, jestli bylo rozumné. No, samozřejmě to kupovali ty buybackery, stáli stovku. Jako. Já nevím, prostě fakt, jako, firma začne růst jako kráva díky tomu, že prostě se jim nevím, se více na potaše a, a oni prostě hnedka to všechno narvou do buybacku, když prostě sami musí vidět, že jsou na nějakém, jako, píku, jo, tohle, to, to nevím, jako, to, to, to se jim moc nelíbí. Jo, místo, to by to tam, no, nevím, no, prostě, to jako mě vždycky jako irituje, když ty firmy, prostě, které jsou cyklické, tak dělají ty buybacky na těch cyklech. Jako. Anyway, uh, business je to asi dobrý. By to asi dobrý, říkáte, že dělají buybacky, teďka, teda ty takže teďka si kupuje vlastně akcie ten management, což je asi taky dobrý signál. Uh, not bad. Tak a to je všechno. Uh, mám tady ještě dvě věci, ale k těm se dostanu zítra, takže děkuji za pozornost, pište dál a já se budu pětěšit zítra na Naslyšenou.